Dnes jsme si připravili rozcvičení před tréninkem, sparingem nebo zápasem pro děti ve věku do 9 let. Začínáme poklusem na místě. Přidáme kroužení paží dovnitř. Změna, kroužíme zevnitř. A opět volně klus. A přichází změna cvičení. Kroužení trupem. Na jednu stranu. Změna na druhou. Změna. Podřep únožní levou s přenesením váhy únožní pravou. Podřep zánožní. A na druhou. Změna a další cvičení. Podpor ležmo a střiháme nohama. Změna a další cvičení. Poskoky s nožmo vlevo a vpravo. Změna před a vzad. A střižmo. Starty lehce vlevo a vpravo vpřed. A do strany. Sval stranou vlevo a vpravo. S dotykem země. Změna a další cvičení. Dribbling. Můžeme zvyšovat frekvenci. Změna a další cvičení. Cvičení poslední, konečně s raketou. Vytáčíme ramena, protahujeme úder. Backendem. A střídavě. Forehand, backhand. Forehand, backhand. A myslím, že budeme připraveni na letní sezónu.